Takže ahoj, máme tady dneska úterý, jsme v nový boxérně, kde teď budeme trénovat hromadní tréninky, soukromky, bude záležet na vás, kde chcete nebo nechcete. Jinak tohle je na stanici metra Černý most, je to Bobkova 24, z začátku asi trošku budete jakoby hledat, je to za takovým betonovým převisem. Dneska jsem tady celý den uklízel, makal jsem tady, ale už to, myslím si, vypadá celkem dobře, i venku jsme to uklidili, takže jenom, abych vám to představil, začneme tady u té stěny, máme tady kazeťák, i když vedle máme ještě jednu reprosoustavu, aby jsme mohli na všechny řvát, samozřejmě budík, jsou tady nějaký velké lapy, je tady panák na MMA, i když to není zrovna moje specialita, máme tady nějaký pomůcky, co kdo chce, helmy na pučení, jak na sparingy, tak prostě i na zápasy, je to tady připravené. Máme tady chrániče holení, což taky třeba není moje specialita, ale jde to tady dělat. Máme tady spoustu lap, máme tady veškeré možnosti, co byste chtěli na tréninky, každý z vás si myslím tady může užít. Vidíte na stěnách plakáty, výzdoba, ještě to není dodělaný, ještě sem toho přijde daleko víc, přijdou sem nějaký lednice, přijde sem víc věcí, tady je malý boxovací pytel, který jsme dneska přidělali, tady máme velký boxovací pytel, tady tuhle místnost asi necháme na částečně nějaký větší posilování, guma s baseballovou pálkou na rotace, na švihy. Tamhle stojany na oblečení, taky sem časem přijde víc. Ještě sem přijde paravan, aby jsme to trošku oddělili. Sprchy jsou hezký, šatny, tam ještě teda přijdou dodělat skřínky. Teď už objednáváme velkou skříň. To je asi tomu všechno, říkám, budeme to dokonalovat, budeme rádi, když se sem na nás přijdete podívat. Jak jsem řekl, je to z metra přibližně 2 minuty chůze. Myslím si, že si tady každý zatrénuje. Budu se snažit tady být co nejvíc. Klidně můžete napsat do zpráv, kdybyste přišli, nebo na můj mobilní telefon. Jak jsem říkal, je to Bobkova 24 na Černém mostě. Rád vás tady uvidím, doufám, že vás to bude bavit. Ahoj.